Lucinko položil. Tak sa divíš, že ti pokouše. Položil. Položil, podívej se, už nechce. Položil. Jedna. Už to je konec. Pozor na ňu. No, teď to máš za to. Nemávej s ňu. Pozor. Máš už rukavého, to ještě pustila? Ještě porné. Ukaž, pojď sem, já to vyndám, ty zuby. Pojď sem. Tak, dobrý, pojď sem. Pojď se. Prosím tě, co ty té Lucince děláš? Co ty té Lucince děláš? Pozor na ňu, Lucko. Koušeč je moc.